No, tak hra ještě. Nebo chceš jinou? Chci jinou. Tak tam dáme jinou, ukaž. To už jo, já. Co by tě mohlo bavit? Nevím. Co umím? Co umíš, já nevím, co umíš. Tohle umíš, tohle. Co jsi tam dej, co umíš? Tohle, to umíš. To umím. Co to je? Teďka? Puść to mě zvuk. Tak chceš zvuk? Jak se ho zasil? To stačí už. To Luci moc neumíš. To umím nahlas. Cože? To nahlas. Je to moc nahlas? To stížíme, no. Tak no. Nemůžu dost to dívat. Chceš jinou hru? Ještě jednou. No ještě no. To ještě jiný. Ty jste nevydá takovou jinou. Počkej, něco vyberem. A já si vyberu pak. Tam je ta hra ještě. Píšu. Co umíš? Umím. Čekaj, to neumíš. Tohle umíš. Kukyně. Kukýny. Kukyně umím. A co musíš dělat s kukýnama? Co děláš s kukýnama? Neštek. Kupíme to ne. Co? Jak se to koupívá, ty? Cože? Ty. Fuj, kup ty. Co Se chceš? to koupívá, to ne. Jak se to koupí? No, musíš na to kliknout. Jenomže to je moc drahý. Musíš popojet nahoru. Jak? Popojet nahoru, to umíš, ne? Jak? Ježišmarja, tam jde jinou hru, ne? Chceš ještě Savej? Wow. No. Nebo Snapchat, to je dobrá hra. Chceš ji vidět? Tak se to dá. No takhle. To ukážu, hele. Takhle uděláš. Takhle se tam, počkej. Tam můžeme blejsknout. Vidíš se tam? Co to je? A nevím, to je nějaká blbost, ukáž. Tak je blbost. To je blbost nějaká. To neumím. A neumíš. Neumíš. Co? Takhle. Co to je? No na to nesmíš klikat, to je reklama. Ukáž to, to je reklama, na to neklikej. A hraj. Play musíš dát. Play vpravo dole. Vpravo dole play. A musíš skákat. Klikáš jenom. Skákám. No, skákáš. To no. Jsi prohrála. A pak?
A to už nechceš hrát? Ještě jednou. Ještě jednu. A už jinou nemám. To už nemám žádný jiný hry. Tam určitě něco není. Chci se je fotit. Počkej, to tady hodím. Ještě, jak se to dělá? Cože? Jak se to dává zpátky? Co jak se dává zpátky? On to není vidět, víš, jak na to svítím. Utřem ten mobil, utřem. Ukaž, dejme. Tak stačí. Dejme to. Zamknem ho, A pojď. protože už chce být zamklý. A já si to... A neškrábí do ní. A si to. Co chceš? A já chci. No to je blbý, já tě nedám. A pojď. Protože není tvůj. A já se nepodívám. Ať by se viděla. Já se těnu. Ještě to se chceš na ně podívat. Ona tam... Svítí to moc. Tak mu to vypnu. Mm. Tak jo, tak uděj papa.